Páteční finish Kateřiny Nojmanové. Krásné páteční dopoledne od mikrofonu radiožurnálu Sport vám přeje Katka Nojmanová. Skok na lyžích byl výstavní disciplínou českého lyžování, aktuálně se však nachází v hluboké krizi a světlo na konci tunelu je dost v nedohlednu. O českém skoku na lyžích i o osobní zkušenosti s tímto sportem si budu povídat s Filipem Sakalou, bývalým skokanem, nyní sportovním ředitelem českých skokanů. Filipe, ahoj. Ahoj, tatko, děkuji za pozvání. Já musím jenom předeslat, že samozřejmě téma českého skoku na lyžích není aktuálně úplně jako růžové, ale ty za to nemůžeš. Ty si prostě do nedávna skákal, ty si ve funkci relativně krátce přesto se těm musím zeptat. Eh, rozklíčovat ten složitý stav asi není jednoduché, není to na jednu otázku. Nicméně nedávno ukončilo kariéru pár mladých skokanů nebo skokanů, dejme tomu v tom středním věku. Skáče na velmi vysoké úrovni dál Roman Koudelka, který ale není nejmladší. Bude mít kdo za Českou republiku v následujících sezónách skákat a reprezentovat nás? Uh, to je dobrá otázka. Uh, myslím si, že když začnu Romanem, tedy mužským skokem, tak víme, skončili tři závodníci. Uh, ne, není, to, není, to, pro nás nic příjemného, ale to neznamená, že za nima nejsou další nadějní junioři. My věříme, že Roman do Olympiády vydrží a ta výkonnost toho ještě poroste, ale za... určitě bych vypíchl výkony uh, našich holek, protože na ženský sport se stále, myslím si, že nepravem zapomíná a naše holky Karolina Dráčková, Aneška Jindráčková, Verčánčová, a Klára Ulrichová bodují pravidelně na světovém poháru, takže myslím si, že dalších 8 let uh, naše, disci disciplinu to hodně posune a zejména ten ženský skok. Jaké diskuze aktuálně probíhají na půdě Svazu lyžařů České republiky na téma skok? Protože uh, jaro po ukončení zimní sezóny je vždy období hodnocení a plánování dalšího období. Uh, co je teď to, co vlastně řešíte a co byste chtěli v nějakém krátkodobém horizontu upravit, změnit aby dejme tomu, jsme se odrazili od toho pomyslného dna, především teda v mužském skoku. Tak asi největší téma, které teďka probíhá s Fazem Ležařů, tak je naše infrastruktura, protože ty můstky jsou v hodně špatném stavu. To souvisí s, další, s dalším palčovým problémem, který máme, což je úzká členská základna. My ten výběr talentů takový nemáme jaký bychom chtěli mít a je to dost provázané s tím, aby ty děti, respektive ta reprezentace, měla kde trénovat. V tuhle chvíli bohužel už funguje pouze Harachov, ale na, na úplně optimální úrovni z hlediska toho, že ten profil je relativně starý a oproti moderním můstkům to opravdu není srovnatelné, takže ten trénink tam není tak kvalitní, jak by měl být. Pak samozřejmě uh, ta disciplína, myslím si, že teďka i tím, že skončili ti tři reprezentanti, tak my jsme vlastně odkryli to, co tady už běží nějakou dobu. Já si nemyslím, že to, kde jsme teď, že to je něco nového, akorát teďka snad to bylo víc posvíceno, ale myslím si, že právě to je ten bod, kdy my budeme schopni se posunout, protože v čem ten skok žil dlouho byla minulost, ale ta už je pryč a my teďka prostě začínáme tu disciplínu budovat od základu. Pochopitelně díky bohu máme ty reprezentanty, na, o které se pořád můžeme opřít, ale ta naše práce s lízovým Háčkem děláme dobře, jak se projeví až za 10 let. Když budeme u lidí, to znamená u trenérů a u závodníků, tam určitě jsou problémy, kam se člověk podívá. Kde je větší? To, že nemáme ty sportovce, anebo že i třeba nám chybí trenéři, kteří takzvaně chytli ty moderní trendy, kteří vlastně jsou nebo žijou s dobou, protože samozřejmě světový skok se v posledních letech nebo v poslední dekádě hodně posunul. Kde ty osobně vidíš větší problém? Uh, asi bych to neházel na jednu stranu, tam si myslím, že došlo k tomu, že je nějaká výměna generace, já to nějak vnímám, uh, dneska ti mladí jsou nastavení trošku jinak, nechci říct, že to je špatně nebo dobře, ale teďka mi tam dost chyběla ta jednota a nějaké vzájemné porozumění, není to jenom u toho skoku, ale vnímám to napříč těma disciplínama, že uh, sport se mění, přístup těch trenérů a těch závodníků se mění a furt mám pocit, že v té České republice jsme v tomhle hrozně zkosnatělí, že teďka už bych se vydával tou cestou spíš závodníky motivovat, aby sami přišli k tomu, jestli má smysl sportovat a nebo ne, což jsme udělali, jak už uh, se říkala, konec těch tří skokanů, to je možný jenom v prostředí, kde opravdu se ten sportovec podíval do zrcadla a může si říct, ano, chci sportovat nebo ne, protože vrcholový sport, respektive to, jak my to chceme víc, tak prostě bolí, víš to sama a ne každý na to má, ale to neznamená, že je něco špatně, když se člověk rozhodne, že do toho nechce jít, v průmu toho sportu může zůstat, ale celkově ta disciplína má prostě problém v tom, že když ten sportovec skončí, tak jde o toho sportu pryč a to si myslím, že špatně a ten trend chceme, chceme změnit. Pojďme k tomu malinko veselejšímu a to jsou děvčata. Kde se najednou vzala generace holek, právě ve věku sester Indráčkových, protože je to vlastně relativně pořád mladý sport, ženský skok, má historii relativně krátkou. Kde se tyhle ty holky vzaly, které vlastně, dejme tomu, nejsou sice na světové špičce, ale jak si sám zmínil, pravidelně vozí body ze světového poháru a to je dobrý výchozí vlastně okamžik pro jejich další růst. Mm -hmm. Tak tahle generace to vlastně byla jak bych to řekl, větší parta holek, která se udělala v Desne, jezerský klub lyžařů Desna, kde byl uh, takový první projekt, kde opravdu bylo v jednom klubu asi sedm holek a když těch holek je víc, konkrétně v tom mužském sportu, tak ty holky se tam cítí líp, než kdyby tam byla sama. A tím, jak se tam vytvořila ta parta, tak z toho vypadla vlastně Aneška, Kája, uh, Verčánčová a pak Klara Ulrichová, to byla takový samorost, tu trénoval můj táta ve Frenštátě, takže ten projekt, jak zvednou ten, ten ženský skok, je na stole, protože si myslím, že furt u nás jsme braní jako chlapský sport a na ty holky se nepohlíželo tak, takže by mohly být nějakou relevantní součástí světového poháru. Takže to si myslím, že když uh, vemu tebe uh, Ester Ledeckou nebo Evu Samkovou, tak není pravda, že sport uh, nebo ženský sport není sledovaný. Já si myslím, že tyhle disciplíny jdou teďka vidět uh, především díky těm výsledkům těchto žen. Takže myslím si, že my bychom v tomhle měli být taky pokrokoví a opravdu těm holkám poskytnout všechno, co je potřeba pro to, aby, aby úspěšně ve světě byly. Filip Sakala, je hostem radiožurnálu Sport a pokračovat budeme po písničce. Filipe, pojďme ještě krátce zůstat u té neutěšené situace českého skoku. Zkus se ze svého pohledu najít historicky ten okamžik, kdy ta krize vlastně započala, protože jak si sám v předchozím vstupu řekl, tyto problémy nenastanou z roku na rok, ty někde začaly. Kdy se co zanedbalo, tušíš to? Ty jsi v tu dobu ještě skákal teda. Jo, neskákal, to co chci říct je rok 1989. <laughs> ještě se dokonce ani neskákal. <laughs> uh pak si myslím, že ten bod asi byl někdy v roce 2000, nevím, teď abych nevařil úplně z vody, ale v tu chvíli se zastavil ten, ten, větší přísun těch financí do toho sportu, tak ty můstky chátrají už, už nějakou dlouhou dobu. Tam, co je ten problém, co vnímám u celého sportu, je to, že ta sportovní kultura už není taková, jaká byla za minulého režimu. Uh, jako když uh, ti sportovci chtěli ven a opravdu to pro ně mělo váhu, tak dneska, dneska je to trošku jinak a myslím si, že ta motivace se hledá pro toho sportovce mnohem nic, než tomu bylo dřív. Tím se mi trošku nahráváš na otázku, že já jsem zaslechla a možná mi to vyvrátí, že přece jenom současná generace sportovců a konkrétně třeba skokanů na lyžích už není ochotná trénovat tolik, kolik třeba trénovala skupina okolo Kuby Jandy, kterým se stal mistrem světa, vyhrál turné čtyř Prostě je to těžké zmotivovat sportovce, aby konkrétně skokana na lyžích, aby sportu, který dělá, dával úplně všechno? Uh, rozhodně ano, to souhlasím. Tady je dost to souvisí s tou sportovní kulturou, protože dřív vlastně Kuba Janda, když, když skákal, když byl v těch uh, krizových letech, když byl mu těch 15 až 20, tak tam před ním byly velmi úspěšní skokání a ve chvíli, kdy máte to prostředí, kde vidíte, že ten úspěch je možný, že to není nic cify, tak si myslím, že i tomu sportovci se líp, uh, líp, líp trénuje. Dneska ty skoky se mění, protože stává se z toho rychlostní disciplína, jsou tam větší nároky na tělesné proporce, takže kdybychom trénovali stejně jako trénoval třeba můj táta, tak je problém s nárůstem svalových hmoty, takže i to souvisí, ale není to jenom jeden faktor. Tam to důležité teďka, co si myslím, je to, že opravdu, když pominu Romana Koudelku, tak tam dlouho chyběl, chyběl vzor. Je důležité, když právě v reprezentačních družstve, je vlastně jakýsi lídr. A když vlastně přichází mladí noví sportovci, tak se můžou učit od těch starších, zkušených a úspěšných, což teď vlastně e, ve skoku není, protože Roman Koudelka objíždí světové poháry sám. A ti mladí vlastně nemají možnost na vlastní oči vidět, jak to dělat správně. E, ty si tady zmínil, když jsme se bavili před rozhovorem, že budete spolupracovat s rakouskou reprezentací, je to něco, co by mohlo právě zmotivovat mladé a ukázat jim tu. Cestů. Uh, doufám v to. Já si myslím, že nejenom to, že budeme moct využívat uh, jejich zázemí, ale myslím si, že když uh, ti kluci přijdou do té skupiny, kde to opravdu jede a kde tam jsou ti nejlepší z nejlepších, protože v Rakousku je opravdu. Uh, opravdu velké to síto. Do reprezentace se tam nedostane každý a i to je, si myslím, to, co v Česku chybí, že uh, tím, jak je těch uh, sportovců míně a méně, tak je mnohem se do reprezentace dostat a tím pádem nám trochu slábne to konkurenční prostředí, které vlastně automaticky toho sportovce vyburcuje k tomu, aby do sebe šel v tom tréninku. Uh, to, co si myslím, uh, byl velký problém, že u nás se statut reprezentanta rozdává zadarmo. A pak se nám to po těch pěti, let, po tě, pěti letech vrátilo. Já si myslím, že i já sám. Uh, jsem byl kolikrát v reprezentaci, jenom díky tomu, že prostě za mnou nikdo nebyl a samotnému mi to nakonec uškodilo. Takže to jsou trendy, které si myslím, že to Rakousko by mohlo trošku vyvážit a tu situaci u nás zlepšit. Myslíš si, že budou vlastně lidé okolo rakouského týmu, s kterými dojednáváte spolupráci, ochotni vás nechat nahlédnout do té kuchyně jejich znalostí, informací? To znamená, že vás nebudou držet trošku, jak se říká, s odstupem, abyste třeba do budoucna nevytvořili konkurenční prostředí, nebo vnímají to, že je potřeba přece jenom pomáhat těm okolním slabším zemím? Je to přesně tak. Uh, co mě na Rakousku fascinuje, je to, že tam je opravdu nastavený systém, kde oni opravdu, když jejich hodně mají úspěchy, tak opravdu tahnou zájem pro vás. A to, jak to vnímám já, tu spolupráci, tak spíš chtějí už posilovat tu disciplínu samotnou. Uh, to je, my jsme v začátcích, my musíme vyřešit vlastně... Uh, z tu svoji domovinu, to naše prostředí, ale oni už to mají vyřešené, oni už ty výsledky sbírají všude, ve všech soutěžích ty medaile vozej. Ale teďka si myslím, že se zaměřili na to, aby opravdu ten sport šel nahoru jako celek, protože uh, skoky na si myslím, že jsou stále velmi sledovaný sport, ale nemusí tomu tak být dál. Takže uh, tyhle ty spolupráce nejsou teďka ve světě nic nového, no, spolupráce spolupracují s Američany a ty výsledky těch američanů. Opravdu ty čtyři roky šly nahoru a si myslím, že tohle je cesta, jak celkově ten sport to bude posilovat. Myslíš si, že budeš mít sportovce, kteří budou ochotní zbalit tašku, odjet na soustředění do Rakouska a zůstat tam déle než třeba tři, pět dní a nespěchat zase zpátky domů, ale prostě takzvaně zabudovat se na nějaké tréninkové základně a dostávat do sebe ty velké tréninkové dávky, což samozřejmě je jediná cesta? Věřím, že jo. Myslím si, že jsme vybrali sportovce, který to chtějí dělat. tam asi půjde o to, jaká bude tam Ta nabídka, jako dnešní děti, už nejsou takový, jako že jim řekneme, co dělejte to takhle, oni to budou dělat, jsou zvídaví, potřebují uh, na otázky nějaké odpovědi a v případě, že opravdu tam bude takový prostředí, že se tam budou cítit dobře, tak uh, si nemyslím, že budou chtít jít dobrovolně domů. Filip Sakala je s námi na Raderu žurnálu Sport. Filipe, pojďme k mládeži, to je generace, kterou bychom potřebovali do budoucna. Uh, má ještě současná generace mladých lidí zájem začít skákat na lyžích? Uh, myslím si, že stále jo. U uh, nás je teda problém, že ty můstky nejsou v tolika lokalitách, takže nikdy se nebude asi jednat o masový sport. A ale... kde to je? Kde jsou tam místa? Ta líh ty líhně, uh -huh. kde by vlastně mohli mladí začít skákat a kde pořád ještě kluby fungují? Uh -huh. Tak uh, Frenštál pod Radoštěm, Rožnov pod Radoštěm, Harachov pochopitelně, Liberec, uh, Lomnice, Desna. Uh, v tuhle chvíli máme 10 areálů takže furt si myslím, že tam nějaké děti jsou, ale jak říkám, není to, není to ještě to, co bychom chtěli. <laughs> co může skok na lyžích v současné době i vlastně v současné společenské situaci těm mladým nabídnout? Já jsem si to tady pro sebe schrnula Hlad a nebezpečí. <laughs> Ty to určitě vidíš jinak, nicméně jaký je třeba pohled rodičů na to, dát dítě na skok na ližích, kde je jasné, že prostě tam určitá rizika aspoň na první pohled jsou a že vlastně ta budoucí generace, pokud chce být úspěšná, tak se musí extrémně hlídat, co se týká váhy, to znamená i stravování a tak dále. Mm – -hmm. Tak asi co Skoky nejvíc nabízí je to, že pek, ve chvíli, kdy ten sportovec se dostane na nějakou vyšší úroveň, tak opravdu procestuje celý svět. Myslím si, že i mediálně je to relativně sledované, takže člověk... Není tam taková konkurence jako třeba ve fotbale, takže je mnohem větší pravděpodobnost, že ten člověk to opravdu dotáhne daleko. Co se týče toho přínosu pro toho samotného člověka jako takového, tak tam jde především o to, že ten sport není až tak nebezpečný, Uh, nicméně, tím, jak vlastně to dítě se vyvíjí a jde na čím dál tím větší můstky, tak musí překonávat svůj strach, což pak do života je obrovská obrovská výhoda, protože uh, ty děti se poznávají, musí se učit přizpůsobovat té skupině, takže ten sport jako má mnoho co, co nabídnout, protože z psychologického hlediska je vlastně ten výkon trvá pět vteřin, na který vy se musíte skoncentrovat a musíte se, se sebou umět pracovat. Je to adrenalín? Jo, velký. <laughs> jak dobrý skokan na lyžích musí být, aby se skokem, dejme tomu, uživil? A jak dobrý musí být, aby třeba na skoku na lyžích se dalo i zbohatnout? Aby se uživil, tak druhá světová liga, tedy kontinentální pohár, tam by měl být schopný dělat body. To znamená umístění do 30. místa a pak, aby zbohatnul, tak si myslím, že stačí solidně bodovat na světovém poháru. Tam už se dají vydělat pěkný peníze. V českém skoku na lyžích v minulosti rezonovala velká jména Pavel Ploc, Jirka Parma, tvůj táta Sakala, Jež, Kuba Janda, ještě do současné době Roman Koudelka. Jsou vlastně tito sportovci, bývalí vynikající sportovci s výjimkou Romana Koudelky, který pořád ještě skáče, nějakým způsobem u toho skoku dál? To znamená, pracují s mládeží nebo podílejí se třeba na práci v klubech? Určitě, já když začnu jako Andy, tak ten byl náš předchůdce, byl to předseda úseku skoku a pořád je nápomocný, tam bez něho bychom tu práci, ta naše práce byla velmi obtížná. Kuba je velmi aktivní v tomhle, tím vlastně, že je v poslanecké sněmovně, takže pro nás to je opravdu důležitý člověk. Můj táta nadále pracuje v Frenštátě pod Radoštěm, kde dělá trenéra, stará se o rozvoj tamního klubu. Jakub Sucháček se teďka vrátil ke, ke skoku, trénuje malé děti, takže ten trend, kdy opravdu ti závodníci šli od toho sportu, tak se mění a, a aktivně tomu pomáhají, protože ty jména si myslím, že jsou pořád zvučná a, a ty děti a ten zájem ty veřejnosti furt přitáhnou. Máme jenom už pár vteřinek. V kolika letech je optimální za skokem začínat? Od pěti do deseti. <laughs> tak to byla rychlá odpověď. A teční finish Kateřiny Nojmanové. Filip Sakala, bývalý skokan na lyžích, nyní sportovní ředitel Český skokanů, je s námi na radiožurnálu Sport a povídáme si samozřejmě především o tomto krásném sportu. Filipe, ty si v tuto chvíli funkcionář, ale z vlastně závodní činností si skončil relativně nedávno, byl si na olympijských hrách na mistrovství světa a co se výsledků týče, tak si asi měl o své kariéře větší představy. Dokážeš v tuto chvíli s odstupem času odhadnout, jestli to, že třeba si si nešáhl na ten úplný vrchol, bylo díky nedobré situace v českém skoku, anebo problém byl u tebe jako u sportovce. Dokážeš to už teď zpětně zhodnotit? Jo, to je dobrá otázka. Těžká. Uh, těžká. Uh, nicméně myslím si, že když ten člověk tomu přistoupí tak, že je to jeho chyba, tak má za to odpovědnost tím pádem s tím může něco dělat a líp s tím pracovat. Já jsem nikdy nebyl člověk, který by svaloval vinu na svý okolí. Já si myslím, že kariéru jsem neměl neúspěšnou. Samozřejmě jako malý kluk jsem měl mnohem větší ambice, nicméně věci někdy dopadnou tak, jak dopadnout mají. Já jsem nekončil za trpklej. Naopak si myslím, že sport mi nabídl něco, co mi nemohlo nabídnout nic jiného, takže uh, když se na, když zpětně reflektuji, tak si myslím, že ten čas, který jsem strávil v tom sportu a to, co jsem do toho sportu investoval, tak se mi vrátilo. To určitě, protože zůstal si u sportu, v funkcionářské činnosti, studuješ, je vidět, že sport máš rád. Co nejvíc pro budoucnost, pro tvůj současný život ti sport dal? Uh, Týhle funkce aby byl úplně upřímný tak mentální odolnost. <laughs> uh, myslím si, že trpělivost. Uh to, že jak když si člověk něco vezme do hlavy, tak zatím jde a myslím si, že v té práci, kterou dělám, tak e, i to, že občas něco nevíde, nebo udělám někde chybu, tak myslím si, že ten sportovec, když má nějakou vidinu toho cíle a přenese to pak do té profesní roviny, tak má mnohem větší pravděpodobnost, že to dotáhne do konce. I přesto, že to je občas těžký. Tvůj táta je Jaroslav Sakala, bývalý mistr světa v letech na lyžích, medailista z olympijských her z mistrovství světa. Bylo pro tebe Jméno Sakala výhodou nebo jakýmsi prokletím syna úspěšného sportovce, kdy samozřejmě jeho dítě vždy, nikdy se tomu nevyhneš, je aspoň částečně se svým tátou srovnáváno? Mm -hmm. uh, uh, takhle, já jsem nevyskoušel, uh, jaký to je nemít tátu Mistr světa, takže pro mě to je normální věc. Uh, myslím si, že spíš to pro mě byla vždycky výhoda, ne v tom smyslu, že bych byl zvýhodňovaný, to si myslím, že právě naopak, ale výhoda v tom, že já jsem opravdu měl úspěch před sebou, uh, viděl jsem to jako reálnou věc a proto uh, já jsem nikdy neměl problémy s motivací, protože jsem viděl, že to je možný. I v našich podmínkách, takže pro mě to byla uh, vždy výhoda. Uh, nemyslím si, že jsem toho někdy zneužíval, takže jak říkám, nemůžu to porovnat, ale nikdy jsem, nemám pocit, že bych na to někdy trpěl. Spolupracoval se někdy s tátou v pozici trenér závodník, kdy on byl tvým trenérem? E, jo, on se vlastně vrátil ke skoku, když mě bylo 14, takže rovnou šel trénovat Frenštát. Tam jsme vydrželi spolu rok, pak jsme se přestěhovali do Slovenska, kde pro mě bylo větší konkurenční prostředí. On tam byl trenérem, takže spolu jsme trénovali asi tři roky. Pak pochopitelně cen, takže tam došlo <laughs> uh, do zpívání. Přesně, přesně tak. Přesně uh, tak. Chtěl jsem se realizovat sám, chtěl jsem být vnímaný jako ten, který to dokázal sám za sebe a na díky tátovi, takže se naše cesty rozešly, ale říkám ten otec syn, tak si myslím, že tam jsme fungovali dále jako ty rady, který on měl, tak si myslím, že jsou k nezaplacení a když jsem byl zrovna v dobrý náladě, tak jsem je i občas, tak jsem ho občas v některých věcech poslechl a vyplatilo se to. Jaký byl život ve Slovinsku? Slovinsko je minimálně v současné době země skoku na lyžích zaslíbená, vynikající závodníci, asi i velmi dobré podmínky. Jaký tam byl život? Uh, musím říct, že pro mě to byl velký skok, protože já jsem vlastně ve 14 odešel z domu, pustil jsem nějak svůj komfort, uh, přišel jsem do země, kterou jsem neznal, neuměl jsem jazyk uh, a hlavně jsem přišel do opravdu profesionálního prostředí, kde nebyl čas pro zábavu. Takže když mě bylo 15, 16, 17, tak opravdu uh, tam, tam byl jenom sport pořád okola, takže než jsem si na to zvykl, než jsem se adaptoval, tak jsem měl opravdu těžký rok, ale nakonec jsem to zvládl a i tam jsem se nějak našel v tom systému. Co ti řekl táta, když si se rozhodl po ukončení kariéry pro funkcionářskou práci, to, že jsi se stal vlastně sportovním ředitelem v rámci úseku Skoku? Konzultoval si to s ním, co na to? Konzultoval, ale vůbec se mu to nelíbilo, takže. <laughs> Nebudeš interpretovat jeho slova, jo? No, asi do detailu úplně ne, ale <laughs> uh, myslím si, že. To prostředí, který tam dřív bylo, uh, tak si myslím, že mám trošku obavy, jestli já budu schopný to zvládnout a jestli... Stále uh, mám na starost 300 lidí, takže se nebyl úplně jistý, jestli jsem na to připravený, ale myslím si, že za času a když vnímám jeho slova, tak se to otočilo a myslím si, že mi teďka docela fandí. Filipe, pojďme teď k těm nejlepším na světě. Uh, za mě jsou to slovinci, Poláci, Rakus, uh, Rakušáci, Němci, Norové, prostě to jsou velmoci skoku na ližích, samozřejmě jejich síla se v jednotlivých letech trochu přelívá. V čem jsou lepší než ty ostatní? Nebo co je jejich výhoda, že z nich dělá takto silné týmy? Uh, to je dobrá otázka zase. Uh, myslím si, že každý ten národ to má trošku jinak. Uh, ale jde o to, že ty státy, které se vyjmenovala, tak mají obrovskou tradici a nezaspali nezaspali tu dobu, jako jsme to měli my. Takže oni furt mají uh, širokou tu členskou základnu, takže oni ten výběr mají to konkurenčním prostředí automaticky pak v tom sportovním prostředí vzniká, mají velmi rozvinutou sportovní infrastrukturu a říkám také to dost o financích a tyhle ty státy ty finance prostě mají a není to jenom o tom mít ty finance, ale taky uh, vědět proč je Uh, když to řeknu, ten svaz potřebuje, ale taky musí vědět, jak je investovat, a pak samozřejmě s tím jsou spojeny další věci, ale primárně je to o tom, že ten sport má tradici, má nějakou hodnotu, a když ten sport přijde do školy a je někdo tím, že je třeskoká na ližích reprezentant, tak to pak uh, zvyšuje vlastně uh, tu tu výkonnost a pak i tu výslednost toho sportu. Jak to v těchto zemích dělají? Mají vlastně více center a sportovci ty, i ti nejlepší se připravují ve svých klubech, nebo mají jakousi centralizovanou přípravu v nějakém velkém středisku, kde mají veškerý komfort a tam se vlastně střetává špička těchto mm -hmm. zemí? Tam já bych v tomhle asi vypíchal to Norsko, protože... Uh když vemu oproti Slovensku, který stojí silně na tom, že ten výběr má obrovský, nicméně si nemyslím, že systémové jsou tak dobrý jako norové, kteří ten výběr nemají tak velký, ale Norsko je pro mě společně s Rakouskem Uh, zdroj inspirace, protože ty kluci, kteří dneska vyhrávají olympijské medaile, tak v 15 letech opravdu nebyly na dobrý úrovni. A je to tím, že norové připravují uh, svoje sportovce na dospělou olympiádu a na jako se to místo děje u nás na juniorské kategorie. Proto uh, my máme opravdu hodně mistrů světa v juniorských kategoriích, ale většinou máme tendenci tyhle sportovce uvařit a oni pak mezi dospělými už bohužel a nejsou tak konkurenceschopní, jako když vám zpátky ty nory, tak, tak ti kluci prostě tam jsou 10 let a jsou na špici. Vysvětli mi ještě jedno specifikum skoku na lyžích. Když se na skok dívám jako Divák, televizní divák třeba, tak člověk vidí sportovce, třeba mi napadá David Kubacký, Mistr světa, a teď najednou prostě, dejme tomu, závodník jako průměrný. Ale pak jsou takový držáci, jako třeba Stefan Kraft, který mm -hmm. tu svoji výkonnost drží dlouhodobě stabilně. Samozřejmě každý má nějaké výkonnosti, výkyvy výkonnosti, nicméně v čem je specifikum skoku, kdy některým absolutně špičkovým závodníkům takto lítá výkonnost nahoru-dolu? Uh, tak u těch uh, profesionálů beru to od 20 let výš, tak uh, tam je opravdu uh, rozhodující faktor tělesná hmotnost. Uh, vlastně ti skokání ty nejlepší do opravdu na hranu a člověk z nějakého biologického hlediska tam prostě nevydrží tři roky, protože uh, jsou tam nějaké cykly, většina těch uh, závodníků se připravuje na olympiádu, takže ve chvíli, kdy jako ten rok, tak trošku ustoupí uh, z těch předních pozic. To je jeden faktor, pak samozřejmě materiál, který hraje u nás obrovskou roli, je to stejně jako ve Formule 1, když prostě ten tým netrefí dobrý kombinézy, tak pak uh, ztrácí ty metry, takže těch faktorů tam je víc, ale především uh, ten Štefan Kravdžovec ten tam je dlouhodobě a myslím si, že to je jediný skokan, když od doběného Ahonena, který takhle konstantně dělá výsledky každý rok a je to spíš si myslím tím jako nenastavaný. Je to za tebe nejlepší skokan současnosti? Rozhodně ano. Ty jsi zmínil materiál. Kolik metrů můžou dělat právě rozdíly v kombinézách a obecně v materiálu, který třeba, jak ty jsi říkal, nějaký tým úplně netrefí a naopak někdo má ten špičkový? Trofnu si říct na mamutí můstku, to se můžeme pohybovat od 10 až do 30 metrů. Když chvíli, má ten závodník špatnou kombinézu, tak, tak má poskoku. Jak je to možný? Je to materiálem, je to střihama, je to třeba i riskováním toho, že třeba někdo je potom z pohledu rozhodčích vyloučen, protože nesplní podmínky, i to se ve skoku na lyžích stává. Co je ten největší rozdíl mezi kombinézama jednotlivých závodníků? Tak rozhodně nejdůležitější je ten střih. Tam jde o to, aby ta kombinéza byla co nejvíc na plá, aby nevybrovala v tom vzduchu, protože ty skoky se rozhodují když to řeknu v půl metru je výšce, pak jestli ten skokane o metr výš nebo níž, tak na mamutí můstku to dole rozhoduje o tom, jestli skočí 250 nebo 180. Takže pak samozřejmě ten propustnost toho materiálu, jak se ta kombinace vzduchu nafoukne, jak toho závodníka drží jestli má dobře vyvážený liže, jestli má dobře nastavený boty, to všechno, hraje, to všechno hraje velkou roli a když to vemu na Česko, tak my jsme v tomhle hrozně zaspali, protože ten vývoj tady nebyl a až teďka se snažíme s pomocí Radka Žítka, který teďka přišel z Polska, to znovu rozjet, aby jsme opravdu měli, uh, měli s čím skákat, ale hlavně, aby jsme byli sebestační v tomhle. Takže rozumím tomu správně, že pokud vy jako tým byste měli třeba dostatek financí, tak i tak si nemůžete prostě koupit ten nejlepší materiál, prostě neexistuje výrobce, který by třeba tomu danému závodníkovi ušil špičkovou kombinézu na míru, to si musí jednotlivé týmy řešit sami. Je to tak, my jsme měli štěstí, že teďka nám pomáhali dobří výrobci materiálu, ale stejně je to o tom, že šijou konkurenci, takže tam ta garance toho, že opravdu dostane ten skokan, dobrý materiál není. Takže proto si myslím, že je cesta opravdu to přesunout k nám, aby jsme to měli pod dohledem, ale je to zase o tom, jak ten člověk funguje, jak tomu materiálu rozumí, jestli sleduje ty trendy a je to prostě člověk, který má na starost pouze, pouze tuto oblast a to tady nebylo dlouho. Jsou ze strany Světové lyžařské federace právě funkcionářů v skoku na lyžích třeba nějaké, nějaké snahy toto regulovat, aby rozdíly mezi těmi bohatými týmy a těmi méně bohatými nebyly tak zásadní? Je tam z, z hlediska FIS velký tlak na to, aby ty podmínky byly co nejrovnější. Tam jim se to částečně daří, ale na druhou stranu ty bohaté týmy ve chvíli, kdy přijde nějaká změna v tom materiálu, tak jsou napřed v tom, že prostě mají ty lidi, který. Uh, tu změnu chytějí, vymyslí, vymyslí to nejlepší řešení, když kdežto ty slabší státy, uh, jako bohužel jsme to teďka my, tak uh, ztrácíme tím čas, takže na každou změnu se přizpůsobujeme pomalejc, Takže v tomhle hledu ta snáfis může být i kontraproduktivní. Filip Sakala je s námi na radiožurnálu Sport a ještě jednou se vrátíme po písničce. A teční finish Kateřiny Nojmanové. Filip Sakala, sportovní ředitel Český skokanu na lyžích, je s námi posledních pár minut na radiožurnálu Sport. Filipe, pojďme zpět k tvé práci je jaro, sportovci mají po sezóně, odpočívají, vybírají dovolenou, postupně začnou trénovat. Co vás teda čeká v následujících dnech, týdnech při plánování další sezóny a zkus možná ještě jednou lépe vysvětlit tu plánovanou a možnou spolupráci s rakouským skokanským úsekem, což by mohl být jakýsi odrazový míst, můstek pro lepší budoucnost. Je to tak, sportovci mají volno, bafuňáři mají nejvíc práce. Čeká nás valná hromada zítra, takže ten program máme opravdu náročný s vítem. Zároveň jsme slibovali na začátku vlastně našeho fungování to, že chceme pozvednout ten skok od spod, což v tom prvním roce našeho fungování se úplně ještě nepovedlo. Myslím si, že jsme střešili nějakým způsobem reprezentaci, ale teďka Uh, co se musí systematicky rozvíjet, jsou centralizované nábory, uh, práce s infrastrukturou, uh, metodický koncept úseku, který dlouho chyběl, uh, a další věci. Takže myslím si, že ten duben a květen bude z funkcionářského hlediska asi ten nejnáročnější. Jak se na vaší podporu, to znamená skoku na lyžích dívají klíčoví hráči, kteří držejí ty sportovní peníze a to je samozřejmě Svaz lyžařů a Dukla, konkrétně Dukla Liberec, protože samozřejmě bez finanční podpory těchto subjektů se určitě neobejdete. Jak po těch hubených, výsledkově hubených letech na tom jste? Co se týče toho Svazu, tak si myslím, že ten v poslední době má dynamiku, opravdu jde vidět, že Uh, celkově ta organizace jde nahoru, protože když jsem skákal, tak jsem tohle nikdy nevnímal, teďka vidím, že tam se věci dějou, takže se svazem ližářů si myslím, že máme velmi dobrý vztahy, uh, pro nás je klíčová samozřejmě i ta dukla, uh, byť uh, máme ty výsledky, jak se říkala, sohubený, tak uh, uh, lidi na té dukle vlastně chtějí tomu sportu pomoct, tak opravdu, myslím si, že bez těle dvou organizace, jak se sama říkala, se nehneme a já jsem rád, že ta spolupráce s těma dvoma organizacemi je na solidní úrovni a i ty lidi byť nemusí, tak mě a Vítově jsou maximálně nápomocný. V čem je tvá motivace v tomto složitém prostředí fungovat, napnout veškeré síly, prostě budovat něco od spoda? Je to motivace sportovce něco dosáhnout nebo máš sport, konkrétně skok na lyžích, tak moc rád? Je to můj jako primární cíl je ten, že ta disciplína se zvedne jako celek, ale pochopitelně, když jezdím na ty dětský závody a vidím, že ty děti to baví, tak opravdu chci a všechno pro to, aby v tom sportu uh, ty těžké chvíle zažili jenom v tom výkonnostním v, výkon, v tom výkonnostním směru. Uh, aby měli opravdu všechno, co je potřeba pro to, aby měli prostředí, které umožní to, že můžou být nejlepší na světě. A to je asi můj cíl, opravdu ty disciplíně nějak pomoct, vidět medaily na olympiádě. A co se týče mých inter nebo vnitřních cílů, tak je to asi to, že něco, něco zvládnu. Byť je to teda velmi složitý, to prostředí není jednoduché, a já jsem relativně mladý, tak chci sám sebe dokázat, že jsem schopný víc takovou organizaci. Takže nám můžeš přislíbit, že na olympijských hrách, které budou téměř za humny, Miláno, Cortina, skákat se bude v Predácu ve Valdifieme, což je pro českého fanouška velmi blízko, takže tam uvidíme skokana s koncovkou s E za Je to můj takový vnitřní sen, že románku Koudelka udělá tečku za svou kariérou medailí z velké akce. Tak to byl krásný příslip a konec dnešního rozhovoru. Filipem moc díky za rozhovor a budeme držet palce do složité práce, kterou máš před sebou. Děkuji a děkuji za pozvání.